Oh. Oh, úplně jsem na vás zapomněl. Hned to napravím. Fontána koly. To je prostě cool. Něco takového jsem ještě neviděla. Dobrá, začínejte. O tuto cenu stojí za to bojovat. Myslím, že už vím, jak holky porazit. Budu malovat tou kolou. Díky tomu se to bude maximálně podobat. Páni, geniální nápad. Ale i ten nejlepší plán může být zničen. Co se to stalo? What? A teď se zbývá zbavit se Lily. Moje barvy jsou pryč. No, a co teď? Budu muset balovat tím, co zbylo. Váš čas skončil. Stop! Emmo, to je prázdný list. To nebude fungovat. Zelená fontána je také nic moc. Ale Bella, ta odvedla skvělou práci. Ty jsi můj nejlepší student. Oh, yes. Bye bye. Výborně, gratulujeme. Fontána je nyní moje. To je skvělé. Trochu jí závidím. Neboj, i my ochutáme kolu. To jsi skvěle vymyslela. Wow. Hele, někdo pije z mé fontány. Nevím, kdo je to. Dobrá, no, dám si kolu jindy. Před vámi je bůh umění. Páni, to je Thorovo kladivo. Ano, správně. A to taky budete zobrazovat. Vypadá perfektně. Aha. Obkreslení minikopie mi pomůže vyhrát. Prostě to obtáhnu a je to. Wow. A já to zvládnu sama. Radím si vám pospíšit si. Víte, že lepší mě nezlobit. Vidím, že Emma hodně zrychlila. Kvůli takové ceně budu klidně imitat hromy a blesky. Uf, mám hotovo. Emma, podívej, co to tam je? Haha, a mezi tím naše obrázky měním. Čas vypršel. Čekám na vaše práce. Jsem si jistá, že ta moje je nejlepší. O, ale to není ona. Možná, že ten můj vyhraje. Vítěz je jasný. Je to Lily. Tvoje kresba je skvělá. Jsi na tabuli vítězů. Už se běžím pro cenu. Děkuji všem. Bez vás bych to nezvládla. Pouze vítěz může zvednout kladivo. A to jsem já. Protože nejlepší kresba patří mně. Teď vám to dokážu. Lily, uhni. Nech mě to zvednout. A je to. No dobrá, stejně jsem ho nechtěla. Holky, nehádejte se. Nová cena je na cestě. Odkud se vláčí ten hrozný smrad? Je prostě strašný. Seznamte se s vynikajícím a jedinečným modrým sýrem. Ujišťuji vás, že to stojí bojovat. Tohle rozhodně dělat nebudu. Nakreslím něco odporného a prohraju. Možná, že tohle je to nejjednodušší kolo. A já to zkusím.
Nechápu, proč to děláš, Lily. Nevím, to já tak automaticky. Ale nikdy není pozdě to pokazit. Oj, já jsem tak nešikovná. Ojojoj. Dala jsi mi skvělý nápad. Děkuji. Co to dělá ta Bella? Kreslím. Vlastně už jsem nakreslila všechno. No a je to, písek je u konce. Vůbec netvrdím, že vyhraju. A já jsem na obrázek vydala barvu. Moje tečka vůbec nevypadá jako sýr. To se mýlíš, Bello. To je minimalismus. Jsi šikovná. Nesnáším sýr. Je tak odporný. Humus. Moc nás to mrzí, Bello. Přestaňte se nudit, holky. Přinesl jsem vám něco zajímavého. To je obrovský kufr kosmetiky. Ne, na to je brzy, abyste k němu natahovali ruce. Nejprve malovat. Já jsem si nechtěla šáhnout. Miluji naši cenu. Udělám všechno proto, abych vyhrála. Hele, já se také neplánuji zdát. Vypadá to, že to pro mě bude těžké. No nic, hlavně je začít. Zdá se, že Belle se jí práce moc nelíbí. Umělce může urazit každý. Na rozdíl od vás, já udělám něco opravdu skvělého. Já nic nevidím. Světlo mě oslepilo. Co to bylo? Tady se fotit nesmí. A máš to, Bello. Chtěla jsi porušit pravidla? To ti nevíde. Zbývá už jen pár sekund. Konec. Ukazujte. Já se opravdu snažila. Navzdory tomu, Lily to má mnohem lepší. Vyhrála jsem, hurá! Gratulujeme. O takové kosmetice jsem tolik snila. A kolik jí tam je? Navrhuji tam přidat další. Třeba štětec od barvy. Co je to? Zelená ti sluší, Lily. To jo. Vím, že se to udělali schválně. Jste připravené uvidět novou cenu? Podívejte se. Bezdrátová sluchátka. Jak dlouho jsem o nich snila. Byl jsem si jistý, že se vám to bude líbit. Vše máte v rukách. Musím si pospíšit. Musím vyhrát. To je můj sen a dneska se mi splní. Potřebuji opravdu brilantní kresbu. Jo, mám to. Jako základ je třeba vzít běžná sluchátka. Obkreslíme je. To bude super. Musím Emu porazit. To ne. Pastelka se zlomila. A tahle taky. Možná bys ani neměla tak tlačit. Emma má pravdu. Je důležité se uklidnit a správně nastínit proporce. Doufám, že jste hotové. I když stejně vás budu muset zastavit. Těžká volba. Wow. Emo, vítězství je tvoje. Wow. Děkuju. To nemůže být pravda. Tolik jsem se snažila.
Prostě jsme měli smůlu. Dejte mi moje sluchátka. Chytej, Emo. Ale proč jsou tak velké? A podle mě je to přesně tvoje velikost. Ty mě nenaštveš. Bude používat jako reproduktory. To je dobrý nápad. Čím víc se finále blíží, tím jsou ty ceny lepší. Jak se vám líbí tato korunka? Perfektně mi bude sedět. A já myslím, že je pro mě. To se dozvíme velmi brzy. A zatím malujte. Červené kamínky se skvěle hodí k zrzatým vlasům. Tu korunku si musím nasadit já. S takovým hnusným obrázkem se ti to rozhodně nepovede. Holky, klídek. Já to budu mít ještě lepší. Ty mě nevystražíš, Belo. Navíc já tu mám tajnou přísadu. Koukejte. Tuhle lahvičku už nepotřebuju. Raduj se brzy, Lily. Moje koruna bude nejkrásnější. Konečně. Už se nebaví čekat. Vše je hotové. Uvidíme. Emo, nemám tě čím potěšit. Ale Lily práce mě zasáhla do samotného srdce. Škoda, že jí byly, jinak kresba nemohla překonat. Lily vyhrála. Děkuji. Věděla jsem, že moje úsilí bude náležitě odměněno. Stala se s královnou našeho večera. Děkuji, to mě tak těší. Já chci taky korunku. Dobře, že jsem si vyrobila svojí. Papírové šaty rozhodně nejsou to, o čem jsem snila. Jo, radši by si tu korunu nenasazovala. A já raději svůj styl měnit nebudu. To je nespravedlivé, nemůžu použít ruce. A já se poradím i s jednou. To se ještě uvidí. Vidím, že jste hotové, dámy. Páni, foťák, to je teda cena. To je ze všech nejvíc. Cítím, že boj bude drsný. Okay, here we go. Začalo to. A ty, Kate, pomoz mi. Děkuju. Páni, to vypadá hezky. To taky zvládnu. Nic se nevyrovná mé kresbě. Je k nerozeznání od originálu. Oh my gosh! Zpomal, Kate, rozháníš tady blesky. To je mazec. What? Nenechám tě vyhrát. Tady máš blesk. Nic nevidím. Chci si tak kýchnout. Do boje! Mé konkurentky jsou mimo. Ten čas utíká tak rychle a je tu zase konec. Moniko, promiň, ale nemůžu tě pochválit. OK, bravo. Wendy, tohle země není tvůj nejlepší výtvor. Vyhrála jsem! Takový krásný foťák! Dej mi! Proč mi bereš tu fotku, Moniko? Jsme tu tak roztomilí.
Ta-da! Awesome! Wow, zase mám štěstí. Uh-oh. A já nic moc. Jsme hotové. Yeah! Oh. Určitě. Nyní je vše, jak má. Oops. Tady je vaše cena. Yes! O, tolik zlata jsem ještě nikdy neviděla. To je tak lákavé. Škoda, že se ho nemůžu vzít. Okay, here we go. Zvládnu to levou zadní. Hlavně, aby byly správné proporce a na mé kresby jsou úplně dokonalé. Tak a je to. Kdybych měla tolik zlata, mohla bych si dovolit úplně všechno. Moniko, není čas snít. Musíš kreslit. Tyto zlaté fetry mi pomůžou. Opatrně, Wendy. Všechno se zničilo. A já myslím, že to dopadlo skvěle. Tak, ukažte vaše výtvory. Budete z nás mít radost. No co? Zlomili jste mi srdce. Na to se nedá dívat. Stop, kam jdete? To je naše zlato. Už mám zase kreslit bez rukou. To je fakt směšné. V této vízi mám štěstí jenom já. Hej, Wendy, vrať mi ty brejle. Are you ready? Doufám, že i bez nich uvidíš tuhle obrovskou mňamku. Hey. Okay, here we go. Nemusíš se na ní dívat, Kate, bude moje. Yes. Začínám s eliminací konkurentek. Monice do barvy přidám mídlo. Uvidíme, co si jí povede nakreslit. Co to bylo, Wendy? Zase tvoje hloupé vtipy? Nemám čas na rozptylování, musím kreslit. Zvláštní, proč tam ta barva nedrží? To je hrozný. Nešel, Moni, a já vůbec nic nevidím. Pokusím se namalovat alespoň obrysy. Upřímně, vypadá to spíš jako růžový šnek. Stop. Obávám se, moc ti to nepovedlo, Moni. To je šnek a ne žvejka. Wendy, ale tvoje se velmi podobá originálu. Děkuji. A tak to byla žvíkačka. Jak jsem ji mohla nepoznat? Jo, teď ji vidíš, ale neochutnáš. Celou jí s ním sama. Připravte se, vybouchne to. Páni Wendy, já tě nepoznávám. Nevím, co je tu vtipného. Není čas na blbosti. Jedna ruka je lepší než žádná. To je jisté. Začnem. No dobrá, teď uvidíte něco speciálního. Chobotnice, to je nechutné. Rozhodně o ní nehodlám bojovat. Udělám tu nejhnusnější malbu, jak je ten možné. Ach ne, je to originál jako chobotnice.
no. Gratulujeme, vítězství máš kapse. Myslím, že ten papír nepotřebuju. Dobrý tak. Žádný papír, žádný obrázek. Ale máme to origami. Potřebuju něco, co určitě bude fungovat. Ty jíš papír? Už jsem ho snědla. Udělám cokoliv, abych nevyhrála tu chobotnici. Jsem trochu nervózní. Co takhle postrčit to všechno, Kate? Podvedli mě! Wendy, vidím, že jsi nic neudělala. A ty, Moniko, taky? Aspoň, že Kate se postarala za dva. Chobotnice je tvá. Ale kde je? Promiňte, musím jít. Nechci na ní narazit. Čau. Zautočila na Moniku. Sundejte to ze mě. Konečně, můžu normálně malovat. OK. Závidím tě, já to budu mít těžký. Jsem si jistý, že se vám tahle cena bude líbit. Abych řekl pravdu, nemůžu se od toho trhnout. No, musím to nechat být. Mám ještě větší popit. Tyjo, o tom jsem sněla. Tak popadněte ještě co, jdeme na to. Mám tajnou zbraň. Jsem se jistá, že to mému nosu nevyrovná. To zjistíme. Přidám co nejvíce barev a obtisknu to na papír. Ty máš dobrý nápady. Moc se to nepovedlo. Ještě to zkusím. Zdá se, že Monika vyhrává. Musím jí dohnat. Myslím, že to vypadá skvěle. Co to sakra Wendy dělá? Radši bys toho měla nechat, hele. Ach ne, to se jim moc nepovedlo. To hned uvidíme. Že je to perfektní? Ano, dobrý. Bohužel to nemůžu říct o prácích Kate a Wendy. Moniko, je to tvoje. Ráda to hned zkusím. Ale já chci taky. Nepřestavejte, holky. Je to fakt pohodlný. Ach ne, roztrhl se. Dobrá, to mu bude stačit. Kreslení bez rukou, to je konec. Budeš se s tím muset vyrovnat. Z téhle ceny budete v šoku. No co si víte, začínejte. Ty boty jsou rozhodně mé velikosti. Nemyslím si, Wendy. Mně určitě budou sedět líp. To se ale nedozvíš, protože vyhraje moje kresba. Hele, necákej. Jen to ne. Vylila jsem mi vodu na papír. Ty vaše věčné hádky mi fakt rozstylují. Musím naléhavě napravit situaci. A v tom mi pomohou Skittles.
Podívejte se, jak to vypadá. Wow! Čas vypršel. Yes! Moniko, bravo, jako vždy. Cool! Abstrakce? Ta se mi nikdy nelíbila. I když je to rozhodně lepší než kresba Kate. Hey. Zase jsem vyhrála. Zblízka tato bota vypadá ještě líp. Zkusím jí. To byla rána. Hej, Andy, ty jsi na nás zapomněl, nebo co? Jo, dělej. K vítězství už zbývá málo. Tak, pojď sem. Paráda. No tak pojď. Pojď. Paráda. Dobrá, už mě to nebaví. Teď ode mě dostane. Co děláte? Já jsem jen zjišťovala, jestli vaše cena funguje. Jdeme na to, malujte. Herní konzole. Super. Za to stojí bojovat. Uklidni se, Lily. Můj obrázek je skoro hotov. Yeah. Ach ne. Všechno jsem zkazila. Nemá cenu pokračovat. I když? Ještě není vše ztraceno. Mám sešitový papír. Kreslení po čtverečkách je mnohem jednodušší. To vypadá jako kresba prvňáčka. Ale Lily to má hezký. Musím nad ní vyhrát. Ještě to chce nějakou barvu. Modrá je perfektní. Musím jí zastavit. Aha. Sbohem, barvičko. Co je to sakra? Ten, kdo to udělal, bude mít smůlu. Možná, že nám to radši zkontroluješ? Já se snažila. Jo. Přiznej to, Andy. Moje práce je nejlepší. Aha, Mary, modrá barva je na místě? Jasný. Chápu. To je vaše práce. Je čas na pomstu. Co to děláš? Přestaň. Je skvělé si dát barevnou spršku, že ano? Mary, gratuluji, vyhrála jsi. Super, konzole je teď má. Budeme hrát společně. Páni, to je tak zrušující. Wow, Andy, to si budeme pamatovat. Nové kolo, nová cena. What? Co to děláš? Ukážu vám trik. Voilà, to jsou zlaté cihličky. Tyjo, to musí stát celé jmění. Těžké. Dobrá, začněte. Čas letí. Here we go. Budeme si muset pospíšit. Zajímal by mě, co se stane, jestli dostanu všechno to zlato já. Asi se budu od rána do večera koupat ve zlatě. A koupím si všechno, co chci. Raději, kdyby se vzal štětec, snílku. I když, čím méně soutěžících, tím líp. Zbývá posledních pár tahů a obraz bude hotov. Lily mě zase předhání. Budu muset na ní dát švába. Hej, nesnáším hmyz. Teď ji předhoním. Ještě jí pro jistotu vezmu žlutou barvu. Pojď, pomůžu ti. Děkuji, Kate.
Kam zmizela moje barva? Dobrá, vezmu se na to oranžovou. A to má být zlato, jo? Smutná imitace. Moje kresba je k nerozeznání od originálu. Poslední minuta. Stop! Ukazujte obrázky. Nic jsem nestihla. Jej. Mary, to je propadák. A co moje práce? Nevypadá jako zlato. Ale Kate? To je prostě mistrovské dílo. Vyhrála jsem. Bubnování. Hurá. Cihly jsou tvé. A kde jsou? To bolí. Chudinka. Svou cenu nezvládla. Stejně to zlato je moje. Nemůžu přijít na to, co vám dát. O, nápad. Jak se vám líbí tento miláček? Ten je krásný. Sedni si tady, maličký. Já se s ním chci tak pomazlit. Dám ho té nejlepší z vás. Začněte. Tentokrát se budu fakt snažit. Musím tam dát víc oranžové. Tak, ještě trochu. Podle mě to vypadá skvěle. Ach ne, polila jsem si svůj výkres. A co mám teď dělat? A mám to. Použiju mi obličej jako plátno. Ty ale vůbec nevypadáš jako kočka. Já to vím líp. Nebudu si do toho plést. Navíc já vím, jak nakreslit dokonalé kotě. Díky, moje ruko. Hlavička je hotová. Zbývá dodělat tělíčko. Nyní malé detaily. Kate, ty jsi skvělá. Musím mít lepší skore a myslím, že už vím, jak to udělám. Jaká krásná rybka se mi povedla. Jen mě nikomu nenapráskejte. A je to, čas vypršel. Podíváme se, co holky udělali. No, moje práce? Mňau? Originální. Lily, to vůbec nepadá jako kočka. Ničemu nerozumím, proč jsi namalovala tu rybu? A já to mám podobné. Určitě. Myslím, že máme vítěze. Hurá, díky. Co říkáš, maličký? Nechápu, co se děje. Změnil jsem názor. Vyhrává Lily. To je nespravedlivé. Vždyť ona namalovala rybu. Věděla jsem, že díky tomu chytrému tahu vyhraju. Můžeš se ho pochovat, Kate. Já skoro zapomněla. Hey. To je lahůdka pro tebe. Vypadá to, že se mu to líbí. Je tak milý. Na čem malovat vaši novou cenu? Vymyslela jsem to. Bílý stůl bude perfektní. Popit! Jen se na něj podívejte. Jaký roztomilý tvar. Od těch bouliček se nemůžu odtrhnout.
A to je tak příjemné. Ach ano, mám si zapomněla čas. Začněte. A já si tu mezi tím trochu odpočnu. Zase půjdu nestandardní cestou. Tak, tvar je dokonalý. Zbývá ho jen vybarvit. Vypadá to nic moc. Jsem si jistá, že já to budu mít mnohem lepší. Zkusím malovat holýma rukama. Páni, to je tak skvělé. Jako hraní skutečného popit. Sorry, ale vypadá to jako čmáranice. Zdá se mi to, nebo moje srdíčko vůbec nevypadá jako popit. Budu to muset nějak napravit. Aha. Vím, co mi pomůže. Tahle broš je jako malý popit. Stačí ji trochu zvětšit? Tak, a teď už stačí jen málo. List otočím a okreslím ho. Perfektní. A teď to vybarvím. Jsem tak šikovná. Co? Čas už skončil? Stop! Řekni, že je to perfektní. To je úplně mimo. A moje? To není špatné. Ale je to lepší, že ano? Hurá, zase jsem vyhrála! I když ne, Mary vyhrála. Jak Mary, proč? Tak tedy Lily. Nebo Mary? Jsem zmatený. Mám to. Prostě po vás ten papet hodím. Bude můj. To se myslíš. Tak se na to nezdám. To je zrušující podívaná. Ty jo? Takový konec jsem nečekala.